páska. Ne. Nejde. Pomohlám. Další páska. Thank you.
谢谢你们，谢谢谢谢你们。Se vuoi troppo oggi.
Klasika. Naprostá klasika. Nic nečekaného. Thank you.
Vojto! Chyba! Velká chyba.
krásný život, plně ale.
přečítám z té poslední chvíle. Stojím. Thank you.
ne. Já přitlačím trošku jenom. Všechno dobrý. Thank you.
Bože môj, co ja skazím? Abych to hrali hypotéku, ty bych mohl. Thank you.
Dneska vám máme mač bolo.
otázku. A prostě nejde, to se opotní lajny, protože to letí. To tomu ten šikuje.
na to ještě mít to. Ne, už ne. Ne! Že? Thank you.
jenom